Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o zprávě, která způsobí nečekaný zmatek. Dramatický příběh partyzánského velitele. Nebo válečné drama z konce druhé světové války. U nás v Mechově, Život na útěku a nebo Být zabit. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.